Tak jo, jdeme se podívat na tady to video, co jsem před chvílí vydal. Kam Ebe snad ty má ráda mě. Tebe jako kamaráda, ale věřím, vím, že najdeš nějakou holku. Ne, žádnou si nikdy nenajdu, protože kdyby si viděl, jak vypadám, tak to by se úplně vystřelil do stropu, kdyby jsi viděl, jak vypadám. Takže páně, pojďme se podívat na odpovědi. Nic tam nebylo napsaný, každopádně lidi to smažu to. Moje palačinky na obrázku. Moje palačinky na obrázku. Nevím, za co ti mám odpouštět, to, co si o mně řekl, bylo hezké, ale bohužel mám Tralax 007, promiň. V budoucnu si najdeš hezčí a lepší holku. A já na tvoje videa dávám lajky a líbí se mi videa tvoje. Ale promiň, mám hůrku neboli Tralaxe. Děkuju za smysluplný rozhovor, protože fakticky jsi mi hrozně moc pomohla. To nejsou figurky, ale LPS pro případ. Pro případ. Ty ale ty toto umíš dobře rozjet, ty máš dobré vtipy. A ještě bych chtěla vědět, jak vypadáš. Jako lidi moc rád bych jsem vám ukázal, jak vypadá moje tělo, ale já nechci, aby LPS na ty viděla moje břicho, jak mám velký. Takže mu lidi ještě říká, že mám obrovský panděro. Já nevím, jestli jí vůbec to chci ukazovat. Každopádně lidi, ne, já si ji nechci ukazovat, jak vypadám, protože fakt jako já se hrozně stydím. Každému se lidi chodím bát na plavání, tam, kde se převlíkáme a jsme tam nazí, kromě toho, že tam máme ty trenýrky třeba takový. A muži mají jenom trenýrky na bazéně. A já lidi jsem úplně paculatej, takže protože tam všichni na mě koukali a jednou tam viděli mě nějaké dvě malé holky a úplně co mi smáli a říkali a je tamhle je tlustoprt. A lidi mě to hrozně naštvalo, já si tak vzpomínám na ty dávné časy, kdy jsem ještě chodil na plavání. A lidi nechci, aby mě LPS na ty viděla, jak vypadám, fakt ne. Bylo by lepší, kdyby si natočil video, jak posiluješ. Výborně, LPS, na ty vnukla jsi mi dobrý nápad. Jdeme na cvičení, tak pojď. Bochud, já jsem hrozně namakanej a přeju si, ať mám nějakou ženskou. Až tam žádnou ženskou nebudu mít nebudu. Stejně jak se jí budou líbit jenom moje svaly a ty jsou úplně tvrdý jak kámen. Tak jo, lidi. No, ale tak, jelikož lidi nejsem ostuda, tak se jinak trošku odhalím. Pochodí, radši si vezmu nějakou masku, aby neviděla můj obličej, jo, ale odhalím si kousek svýho těla. Pochodí, ta maska je sice pro mě malá, ale snad doufám, že neodhalíte můj obličej, takže LPS, snad já jdu na to, ať zjistíš hlavně, jak vypadám, ale ne můj obličej, tak jdeme lidi na to. Takže lidi, takhle vypadám, takže lidi, takže předem si to potom zkontroluju. Takže doufám, že to bylo nějak smysluplné, ale jste jak já se stydím, že jsem se odhalil právě. Já tu kousek toho kapesníku. Já lidi radši tady rychle schovám. Každopádně, abyste měli všichni radost, teda aspoň LPS na ty, aby měla radost, tak možná dneska nebo zítra postavím tyhle ty dvě rostomilé pany. Ty jo.
Lidi, já si tak hrozně moc představuju, kdyby LPS na ty vypadal takhle. Taková hodná, milá paní. To by bylo moc nádherný. A kdyby tohle byl třeba Hurka 007 a potom by se spojili a byli úplný kamarádi, to by bylo taky hrozně mega. Doufám, že se tohle nikdy stane. Každopádně, hodně tady máte. Mochodě tohle je Blick od Black Widow. Tady máte potom Ironmana. Jak můžete vidět, čestka. No a tady máte potom ještě Batgirl. No, Batgirl. Ne, grill, ne grill, ale Batgirl. Nebyl, ne. Já už lidi neumím ani říct to anglicky, protože já už to vůbec neumím. Batgirl. No, konečně. Tak. Tady je mám, když tak pro jistotu. Tak jo, lidi, jdeme reagovat na další komentáře. To nejsou figurky. Takže lidi, já je všechny lajknu, úplně všechny, tady olajkuji prostě. Olajkuju vám všechny komentáře. No. Ale se nějak si žádnou holku nenajde. Proč bych si takhle našel nějakou holku, když vypadám takhle? Já už mám hrozné krize. Já nevím ani, co mám na to říct. Proč jsem se sakra odhaloval? Teď je to úplně zbytečný. Ale tak co? Když jsem říkal, že splním každé její přání, tak jsem splnil její přání. Možná zítra, pokud se ještě na to vzpomenu, tak možná ukážu video, jak posiluju. Možná dáme lidi 100 a 200. Klikání s těma, nebo jako cvič s tím, 100x cvičení no, s těma činkama samozřejmě. Takže každopádně lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a to bude se všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čus. Takže lidi, zatím čau.